Deins muss es denken. Hasiči, tak to je toho přijde z hasiči ten hrát. A já jsem nemohl přijít, co to je. Přijď. Trampolín mám. Mrinan. Petře, ale vrátíš mi ho, jasný. Petru, kole, vrátíš mu a přestane. Jo, vrátíš mu. Nevezmeš si ho. Vrátíš mu, vysmrkáš se a vrátíš mu. Tak a vrátíš mu ho. Jinak tě ho nebudu počovat. Jo, zase tohle auto. Teď tam je velikánská fronta, tam se ještě jenom pojedná. Tady je lidi. Ještě jenom po jednom a to je na strašný bok. Po jednom? Po dvou. Jenže to je taky na děsně dlouho. Jak kdyby to bylo po třech, tak je to na děsně dlouho. Co to je? Trampolína. Jo, tak na to najdu. To nejsou motokáry totiž. Co to je? To jsou spirálky. Tři! Teď už chceš taky spirálku? Ne. Na tyčce? Ne. Nechceš? Ne. To je to právě.